Gratulujeme k vítězství, jaké jsou první dojmy? Já jsem úplně nadšená. Čekala jste to, že by to opravdu dneska mohlo klapnout a dotáhnout to do toho vítězného cíle? No, spíš ne. Jsem si moc nevěřila. Jak moc jste byla nervózní před závěrečným kýrem? Dneska jsem nebyla vlastně vůbec, ale včera celý den jsem byla úplně hotová. Vycházely všechny kola podle vašich představ, anebo se přeci jenom něco úplně nepovedlo? No, všechny kola jsme vyhráli, takže asi všechny dopadly, jak jsem chtěla. Jak jste se připravovala na letošní šampionát? Já jsem vlastně nejdřív jsme byli doma, jezdila jsem do Poníkovského SCMka, kde jsem trénovala se Šárkou Charvátovou. A pak jsme se přestěhovali do Makotřas, kde nám pomohla Lucka Marešová. A hodně mi taky pomohla moje asi nejlepší trenérka Daniela Křemenová a samozřejmě mamka. Jak byste zhodnotila celý průběh a organizaci letošního mistrovství České republiky tady ve Vzduchovicích? Mně se tady moc líbilo, myslím si, že to bylo dobře, že to bylo tady. Co říkáte na zvětšené kolbiště? Moc se mi to líbí. No a jaké jsou další plány po zbytek sezony 2017? No, já si myslím, že teďka Ramko byla asi chvilku volno a potom bych chtěla pokračovat a dolaďovat naše nedostatky. Tak ještě jenom moc gratuluju. Děkuju.